Tak utkání v celkovým důsledku rozhodli dvě naše chyby, kdy jsme vlastně soupeři nahráli opět na dvě branky, a to na začátku první třetiny v rozmezí té druhé a páté minuty, což rozhodlo to utkání. Myslím si, že naše hra se postupně lepšila, hlavně ve druhé třetině nebo ve fázi druhé třetiny, kdy jsme tam asi vytvořili dostatek vyložených příležitostí na to, aby jsme ten zápas dotáhli minimálně. Bohužel jsme neproměnili a samozřejmě jinak se to hraje, když by to bylo 2-1, 2-2, jinak se to hraje, inkasovali jsme třetí branku a bylo dá se říct rozhodnuto, chtěli jsme hrát až do konce a myslím si, že kontaktní gól zdramatizoval nějaký tlak, jsme si vytvořili opět v závěru. Utkání hodnotím lepší než to včerejší, samozřejmě výsledek je negativní, musíme spoustu věcí zlepšit, série 0-2. Ale hraje se na 4 vítězné zápasy. Věřím, že doma budeme odvážnější. Už jsem byl hodně spokojený s první třetinou, s pohybem, celkovým pohybem v útoční třetině. Vyhrávali jsme souboje, stříleli jsme od půlky druhé třetiny, trošku ještě víc od půlky druhé třetiny. Jsme po druhé třetině jsme říkali, že jsme trošku přestali bruslit. Zlín tam měl dvě velké šance. Ve třetí třetině jsme se soustředili na defenzivu, aby jsme ten zápas dobře ubránili. Takže my jsme spokojení s dvouma půl třetinama, bych se řekl.